Tag, Kuckuck, Kuckuck. No jo. Je tíž maja, ty jsi nádherný náš chlapeček. Jo. A budeš papat hodně dorty. Jo. No jo.
Nicolásiu, Nicolás. Thank you.
společenství své církve. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevni ho ve víře, ať vydává svědectví tvému evangeliu. Prosíme tě, vyslyš nás. Doveď ho do věčné radosti ve svém království. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, pane, za rodiče a za kmotry, ať tě věrně následují, aby svému dítěti Nikolasovi dávali dobrý příklad. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, pane, za rodinu, ve které bude dítě vyrůstat, ať v ní ustavičně přebývá tvá láska. Prosíme tě, vyslyš nás. Všemohoucí, věčný Bože, poslal jsi tě. Zříkáte se tedy dokazovat a všeho, co působí a čím se liší. Věříte v Boha, Otce všemohoucího, Stvořitele nebe i země. Věříte v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jen se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, stál z mrtvých a sedí po pravici Otcově. Věříte v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, zkříšení mrtvých a život věčný. Tak věříme, tak věří církev a tuto víru vyznáváme a ona je naše sláva v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Myslím, že my ostatní jsme tady spolu s vámi na vás vyznali víru církve. Já se vás, Bohu, mám ještě jednu zpátky. Jestli skutečně chcete, aby váš syn byl v této vyznané víru. Nikolasi, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Všemohoucí Bůh tě vysvobodil z hříchu. Dal ti život z vody a z Ducha Svatého. Přijal tě do společenství svého lidu. Jako pomazal svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, na kněze, proroka a krále, označuje posvátným olejem i tebe, neboť patříš ke Kristu na věky. Nekrobel. Nekrobel. Nikolasi, Bůh tě oblékl v Krista a učinil z tebe nového člověka. Tohleto bílé roucho, ať je znamením této důstojnosti. A rodiče a přátelé, ať tě pozbuzují svědectvím slova i života, abys tuto důstojnost uchoval neporušenou na věky. Amen. Druhým symbolem, symbolem víry, je velikosnice. Prosím, tady pana kmotra, je zapálil tady okaštály. Znamení víry a nového života. Rodiče, kmotři, církev od vás opravdu s důvěrou očekávám, že budete světlo Kristovo. Jehož symbolem je tady tato svíčka Nikolasovi opatro. Kéž Nikolas vždycky chodí ve světle Kristově, kéž je z víry až do konce a až Kristus přijde, kéž mu Nikolas vyjde vstříc a se všemi svatými vejde do jeho věčného království. Kéž to tak je.
Spojme se taky společně na závěr. V modlitbě, kterou byste ho rozhodně měli naučit, rozumíme, to modlitba Páně. Otče náš, jen se na nebesi, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť Tvé je království, i moc, i sláva. Amen. Pán s vámi, ať vám na přímluvu Nikolasova křestního patrona, odvážného biskupa Mikuláše, vám žehná až dobrý Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Pána. Alexandra. Tvrdko, tvrdko, bohu. Bratislavská. 74. Слушай, ну, хорошо. Pánem Bohem. Thank you.
Pán Nikolásku, ať jsi hodně zdravý a šťastný, tvoje rodiče taky, k motřenci taky, hodně zdravíčka vám přejem. Na na na.
řekni si. No tak se. Dobrý den, strejdo. No, čivin pejzunky, pajenka. Dovezli jste kočár malýmu? Nedovezli. Bylo tam. Jo. Ty se ani nějaký minulá Jirko. No. Ty musí všechny stolu ze začátku stáváme tak. Jo, jo, jo. Celý všechno, jo. Víš, jak to mám na kazetě? Víme, no, víme. Tak na kýr na kazetě mu zašel zápis. Vědě, kde je ty Napoleony a do bude? A kde to je ten zbytek těch flašek? On to dal všude stejně, no. Dále, to mi právě zavoru svou, mají ty távo, zapustí kaj, kde jsou zapustí. Kaj mu...
Tak jak se cítíte, kmotře? Dobře. Je to dobrý? OK, všechno v pořádku. Tak to má být. Láso, Milánku. Tady chybí tak jedna vodka ještě. Dobré chutnání. Dobré chutnání vám přeju. Dobré chutnání, muzikanti. Dobrý den, teta. Dobré chutnání. Vám přeju. Kmotra, úsměv. Pan kmotr. Tohle to jsou asi zřejmě rodiče pana kmotra, že jo? Tak vás zdravím. Tato, mám tu dobrý tu korunku. Tak dobrý den, pane Tcháne. Jo, to je ten pán z té televize Nové, že jo? To je ten váš švagr. No jo. Na zdraví, na zdraví.
ať slouží. Tak paní Berouško, jak vám to chutná? Chutná vám to dobře? Co to je? Angel papej. Onem. Samanto. Hey!
aspoň tak 10 minut na zezmeš, abych měl pamatek. Thank you.
kuláčku. Máte z kou? Máte z kou? Jo. Jo. Ja voy a li loco da tiro tu carmoy. Ukáž nám vajíčka, šulinka nám ukáž. Ukáž, vajíčka. Jajíčko, vajíčko, odev. Ty vajíčky, jo, krásný. Ej, rozumí nás rozky penáze. Jo. Pojď sem si, no jo. A nezdobíš to dal, se mě? No. Tady byli strážníka, jo, tady budeš jako vrátnej. No, tady jako vrátný, to ti dám značku. Mám malý kostým s toho malým kohráčem. Tá sordado, e Marçal matou. A vê se tá novo dentro do caminho, poxa, que tam teve. Check, celá a câmera leží tady. Tak to měl někdo vzít? Tak proč to nikdo nevzal? Ale já jsem na tam na dom. Vedoucí, pojďte se. Oh,
Sašku. Ahoj. Zavolej na Niku. Ahoj, Niko. Niku. Ahoj. Ahoj.